Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Já vás srdečně zdravím, tady je Rajniš a vítám vás u HOT, věštby z plamene, a dnes mi chodilo, abych tady měl tady tu čajovou svíčku a kolem ní drahé kameny. A vy se nalaďte zatím na to, co potřebujete vědět, pak se nalaďte na svoje srdce, nalaďte se na svoje vyšší já, spojte se s plamenem této svíčky, nebo spíš s jeho světlem, a vyslechněte si to poselství, které se v tom plameni skrývá. Možnost je vždy, jen musíš chtít vyrazit na cestu, skrývat se, pokud je to nutné, pokud je to nezbytné. Skrývat se doslova. Ale i přeneseně. Být vidět, ale neviděn. Být, zůstat v utajení. Schopnost stáhnout svoji auru jedním nádechem. Schopnost stáhnout svoje informační pole, aby bylo nečitelné. A pak se dívat kolem a číst informace z plenéru. Být malý může být obrovskou výhodou. Být tichý, být v pozadí, být šedou eminencí. V kruhu svých přátel, v kruhu svých přátel. Tím dám prostor pro vyjevení toho, co je podstatné. Neustálým drčením, mluvením, promlouváním zahubuju druhé lidi. Stáhnutím svého informačního pole aury dávám prostor k životu druhých. Odemykám jim tím ústa. Do této doby jsem ta ústa zavíral, zapínal na zip. Nemohli mluvit, nemohli sdělit. Méně názorů. Rozšiřuje srdce. Méně proklamovaných názorů. Čas vynést soud, názor přijde. Teď je potřeba udělat prostor druhým lidem.
A nejenom ve vztahu ke mně, ale i k druhým. Je to vytváření posvátného prostoru, aby i druzí mohli sdělit pravdu svého srdce. Pět měsíců vydržet. Není to věcí pouhého jednoho odpoledne. Domluva. Může vzniknout domluva. Něco jako dohoda, ale ne tak formální. Sedím na konáry a je mi dobře. Pohoda, kterou šířím. Hledání specifického místa pro setkání nás dvou. Vás a toho, na kom vám záleží. Rozpuštění blokád v pracovní oblasti tím, že tvořím svá přátelství. Vyčpělost, odvaha, klam, pravda, souputnictví, sounáležitost, harmonie. Tak pravil plamen v obrácené poloze. Pěta. A opakovaně tu přichází odvaha. Odvaha, kterou potřebuju mít, abych to negativní zvrátil v to pozitivní. Je to vnitřní proces. Zapaluji světlo ve svém nitru. Aby spálil mé chyby. Naplnil mé srdce radostí a odvahou pro další kroky. Nic netrvá věčně, ani smutek. A já se budu těšit příště. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A
Děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.